Bylo nebylo, dávno nedávno, jedno knížectví. A v něm tenhle mlýn. Rukou pevnou a pracovitou tu vládl mlynář Máchal se svou ženou. Ti měli syna Petra, kluka, jak má být. Takhle šťastně a spokojeně by si Máchalovi žili, nebýt toho, že se jednomu knížectví zdálo, že se v druhém mají lépe. A to, že je příčina, proč se v prvním mají zle. A třetí knížectví počkalo, až se první dvě pobijí. Čtvrté knížectví dělalo totéž, páté se přidalo k třetímu, šesté k čtvrtému a sedmé zbrojilo a čekalo, až jak to dopadne. Bylo to, jako by všichni ztratili rozum. Války mezi knížectvími se vlekly celých dlouhých 10 let. Z Petra se zatím stal statný mládenec. Za to jeho tatínkovi sil ubývalo, starostmi, ale hlavně smutkem. Během války totiž zemřela Petrova maminka. Pane správče, prosím. Vy jste tvrdil, že tahle válka nám přinese blahobyt. Ptám se vás, kde je ten blahobyt? Pane kníže, k vašemu úplnému blahobytu stačila jediná věc. 5 000 dukátů na vojsko, abychom vyhráli. No a proč jste tedy válčil, když jste těch 5 000 neměl? O to vás přece mám, abyste těm věcem rozuměl. Mě to nebaví vládnout. Mě baví chodit na lov. Po té vaší válce není v lesích už ani koroptvička. Jasnosti, kdybychom postavili vojsko dřív než ostatní, k čemuž bychom ovšem potřebovali 5 000... No vy jste se zbláznil! Řekl, kde mám ty... Klíče. Klíče? Dobré jitro? Dobré jitro. Nevíte náhodou, kde jsou moje klíče od pokladny? Adélo? Ne, tatínku. Angelino. Ale papa... No co papa? Promiňte. Tak kde jsou? Adélo! Zapomněl jsi, že si klíče dáváš vždycky sem? Sem. Ne, tam jsem ho nikdy nedával. Tam? Sem. No, prosím. To jsou. Veškeré? Naše finance. A mě jsi slíbil na nové šaty. Ne. Dáš to sem? Správce potřebuje peníze na nové vojsko. 5 000. Nikdy jsem neslyšel Adélku, že by něco potřebovala. Že?
Protože já jim vždycky všechny své šaty dám. A pak nemám čem chodit. Pusta! To jsou státní peníze. Angelinko, nepláč. Já žádné šaty nechci. Mně stačí tyhle. Mlžuza, takhle se nikdy nevdám. To mám dělat všechno sama? Miledoši líní, podívej se! Jeníčko, to mám ale pomocníka. Pan správce. Běž, běž, ať se ti to nespálí. Moc nás těší. Tak co, Dorotko, už jste myslela na brávání? Ten, na koho si myslím já, by si mě asi jenom těžko vzal. A co takový mlynář máchal? Máchal? Ten dědek. Já jsem si myslel, že jste chytřejší. Kdyby si ho teď vzala nějaká šikovná mladá ženská, tak by ten mlýn mohl být zanedlouho její. Ale teď má syna. To se dá lehce zařídit. Kde se tady vzala ta kočka? V kuchyni. Dobrý den, sousede. Dobrý den. Pane bože, vy tady máte ale spoušť. Jdu nahoru kolem a cítím, že se něco pálí. Nechcete, abych vám s něčím pomohla? Děkuju. Ale tohle, to je ženská práce. Neuplynulo ani pár týdnů a byla svatba. Nadarmo se neříká, chceš-li udělat ze starého muže blázna, dej mu mladou ženu. Tak za tyhle peníze koupíme to pole u rybníka. Dorotko, nám přece stačí mlýn. To je spousta práce navíc. Ale Františku, ty máš přece síly za pět. Nebo si připadáš starý? No to víš, že ne. No, ať se ti to nepřipálí. To máš hodnou ženu, co? To mám. Jiná by to všechno dala na parádu. Jakým právem jste propustila všechny čeledíny? Kdo to kdy slyšel, aby v mlýně všechnu práci dělali dva lidi? Bez toho se jenom flákáš. A peníze na vyhazování nemáme. A to tak řekněte přece něco. Dorotka má pravdu, Petře. Však to nějak zvládnem. Františku! Dneska je muzika. Nezapomněl jsi, že jdeme večer tancovat. Ale Dorotko, já... Nebo mám jít sama? Ne, to ne. Dorotko, pojďme si raději sednout. A proč? Snad nechceš, abych šla tancovat s někým jiným? Ne, to ne. No tak.
To je neštěstí. Co já si bez něho počnu? Bylo nebylo jedno peklo a v tom pekle měli váhu. Pro tuhle pekelnou váhu nebylo důležité, jak je kdo těžký, ale jak kdo řešil. Nedala se ošidit. Kruč se mi tady a podej hlášení. Jeho nejtemnější temnosti, králi tmy Lucifere 14. Přináším čerstvé zprávy o Dorotě Máchalové. Zadrž. Kde je kniha hříchu? No, už tu dávno měla být. Myslím, že její míra hříchu se právě dovršila. Tak, tady je ta kniha. Mazej! Pojď sem! Jak to, že jsi opustil stanoviště? Hlídá jí zajiště kolega netopír. Mlč! Považoval jsem za nutné. Mlč! Ohni, Bachore. Ano, Dorota Máchalová, to je stránka 1027, osmý řádek vlevo dole. Já vidím. Osmý řádek vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Ano, to je tady. Jsi drzý čert. Ha? Co to vidím? Ha? Co to vidíme? Stát! Ani nout! Řekl jsem ani hnout? To je moje bota. To byla tvoje bota. Poj! Jedno jediný peříčko. Kde se tady vzalo? Kocoure, pojď sem. Na místo. No pojď. Ukaž zuby, chci vidět zuby. Ruce. Druhou. To bolí. Všichni čerti, nástup!
všichni proměnit zpátky! Ukaž roku! Co to je? Co to je? Když já jsem měl strašný hlad. Já už ti pomůžu, aby tě přešla chuť na maso. Degraduju tě na králíka! A to bylo jen jedno jediné pírko ze slepice! Nebýt mého včasného zásahu mohla být zničena celá pekelná kniha hříchu! Tak jak jsem vám poradil, Dorotko? Hm? Výborně. Jen si berte. U nás nemusíte šetřit jako na zámku. Ano. Dnes vám to ohromně sluší, Dorotko. Je mladouka. Ano. Tak, Dorotko. Tak, ano. Všeho jsem nechal a hned jsem spěchal projevit vám upřímnou soustrast. Vždyť jste mého tátu vlastně ani neznal. Jdi spravit střechu, zatéká. No tak, rozuměl jsi? Matinko, ale spravuji tady střechu, jak jste poručila. No tak neslyšel jsi? Okamžitě slez dolů, ty darebný jinochu! Okamžitě! Máte pravdu. Už jdu. Něco vám upadlo, pane správce? Už, tak mě pomozte, ženská, co to je? Já nevím. Odporně to páchne. Počkej, kam jedeš? Ještě nemáš naštípaný dříví. Ať vám ho naštípe pan správce. Já se vrátím, až vy tady nebudete. To mi zaplatíš. Takhle se nechat ošedit. A všecko jí tam nechat. Kam si dal rozum, Petře? Všecko jsem jí tam nenechal. Podívej. Mámě. Ten prstýnek dám jednou své nevěstě. Koukna, tak jsem opatřil zady. Tak jsem opatřil zady, kač. Na toho vašeho nevlastního syna stačí, aby nám ho kníže podepsal a zanedlouho bude celý mlýn náš. Chtěl jsem říct si váš. Na to životí. Na to životí. Mm, to dobré. Dobré, že? Ano. Všem nebude to zadarmo. Ne, to nemuselo, ne, to nemuselo být. Ovšem, abyste měla taky pro kníže, to on je na peníze hrozně. Angelino! Pojď, pojď. Počkej. Počkej na mě. A mám tě. Podívej, co jsi udělala. Rozdrala jsi mi moje jediný šaty.
Angelino, nezlob se na mě. Já nechtěla opravdu. Prosím tě, pojď. Třeba to bude zažít. To určitě. Když velkoryse pominu, že ten člověk chtěl zabít mne, mě chtěl zabít, nemohu pominout, že ten člověk okradl svou matku, těžce zkoušenou vdovu, okradl jí, prosím, utekl. A víte, co jí nechal na krku? On jí nechal na krku celý mlín. No a co já s tím? To jí mám sacináčka převychovat, nebo co? Ne, jasnosti nám vystačilo, kdybyste ho vsadil do vězení, protože je to nepředstavitelně, co říkám, nepředstavitelně, nesmírně nebezpečný člověk, jasnosti. Víte co, přijďte někdy jindy. Teď nemám čas. Vy říkáte, synáček zlobý. Jsem jim slabá žena. Bojím se, aby mě ještě něco neudělal. No, mě říkejte. Tak. Dětmi jsou starosti. Jasný. Tak zde, rezeste zde, prosím. Tak. Ano, ano. Papa, podívej se. Teď už se uzná, že potřebuji nové šaty. Ale... Tak, tady, prosím. Ah. Co udělal ten Petr Máchal, že ho chcete dát zavřít? No, děti. Dovolíte? Tak? Jasnosti, kdyby vaše ruka uchopila nejjasnější brk, ano, a ráčila se co nejjasněji podepsat zde. Ale no tak podepiš, papa. Doufám, tatínku, že nejdřív zjistíte, na čí straně je pravda. Prosím tě. Pravda, jasnosti, jaká pravda? Prosím. Sličný. Slič, ano. Sličný. Josef. Jo. Neumíte pozdravit? Podle rozhodnutí jeho jasnosti jste zatčen. Ne. Zatčen? A proč? To vám vysvětlí na zámku. Pozdravujte pana knížete. Musíš utéct někam hodně daleko. A proč? Teď jsem nic neudělal. Copak se můžeš takhle stavět pánům? S pánama musíš vždycky dobře vycházet, když chceš žít spokojeně. Já chci žít spokojeně, babičko. Ale tady. To je! Otevřte ty dveře! No! Co se děje? Stalo se něco? Všechno prohledat! No rychle! Honem! Všechno otvírejte! Koukejte všude! Povídám, hledejte pořádně. Všechno pořádně, chlapi, prohledejte. Někde tady přece musí být. Není tady. Není. Vy dva, podvětej na zámek. Bude do vězení místo Petra. Puste jí. Máchale, zdej se. No za ním chyťte ho. Tady. Chytej! Oh.
No pojď. No pojď. Co se tady válíte? Do chlapi, kde je? Máte ho? Já ho spustám. Máchale, stůj, stůj! Au! Mládenče, zachránil jste nás. Mládenče, kde jste se naučil tak skvěle jezdit? Nebýt vás, tak jsme se zabili. Děkujeme vám. Děkujeme. Spoutejte ho! Tak dělejte! Tak pojď! Počkejte! Jdi se! Počkejte! Jdeme! Vždyť nám zachránil život! Lituju, tady je zatykač. Podveďte ho! Ale to je nespravedlivé. Angelino! Děkujeme ti, Petře, obě. Není zač! Jedem! Na druhé straně to byl přece on, kdo nám ty koně splašil. Ne? Bravo. Bravissimo. Tak. A teď mi na zámku necháte sepsat listinu, že mlýn je celý můj. Hm? A tady Dorota Máchalová. Je nejvyšší čas přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou. Kdo se hlásí dobrovolně? Ne? První se přihlásili Vraník a Kozel. No? Vyber si! Hej! Zevrubný plán vesnice a popis Doroty Máchalové. Pozor na peří a žádnej alkohol! Petře. A, to jste vy? Přinesla jsem ti něco k jídlu.
Děkuju. Zítra budeš mít soud. Hlavně se nepři s tatínkem. On není zlý, ale nemá rád, když se s ním někdo hádá. A bude tam tvoje, totiž vaše sestra? Angelína. Bude. Jak se vlastně jmenuje ty? Adélka. Tak já už musím jít. Tak nashledanou. A ještě jednou děkuju, Adélko. Větře, větříčku, běžíš po poli, pofoukej mi mou hlavičku, pofoukej mi mou hlavičku, ať nebolí. Pofoukej mi mou hlavičku, pofoukej mi mou hlavičku, ať nebolí. Petře, Petříčku, chlapče rozmilý, my bychom se k sobě tolik, my bychom se k sobě tolik hodili. My bychom se k sobě tolik, my bychom se k sobě tolik hodili. To jste vy, Angelino? Já jsem věděl, že přijdete. Angelino, ozvěte se. Angelino, chtěl jsem vás jen vidět. Aspoň chvilku. Co by ti to udělalo, kdybyš za ním zašla? Myslí jen na tebe. Za takovým chudákem a do vězení? Nevím proč. A co bych z toho měla? Zítra bude mít soud. Bylo by dobré, kdybys promluvila s otcem. Na tebe dá. Víš, co je tohle za skálu? Čertova skála. Pojďme se tam podívat. Ale Angelino, s takovými věcmi se přece nemá žertovat. Nebuď jak malá. Adélko. Angelino. Pojď chyt si mě. Počkej. Počkej na mě. Angelino. Adel, pojď honem. Co si to dovoluješ, ty zloději? Odpusť se, krásný slečny, ale já měl hrozný hlad a když jsem uviděl tu svačinku... Svačinku? Vždyť to bylo pro nás obě na celý den. Nechám tě zavřít. Děkuji za pouštění. Spanilé slečny. Kde jsi to vzal? Ty dukáty jsou pravé. Ten člověk byl moc divný. Vidíš, já jsem ti říkala, abychom nechodili sem k čertově skále. Na čerty začnu věřit, až nějakého uvidím. Dřív ne. Thank you.
zatraceně peří. Kšec! Kša! To je dneska hezký počasí, co? Pomoc! Pomoc! Co je, paní mámo, stalo se vám něco? Ne, nic. Jenom trochu bouchli kamna. Máte tu návštěvu? Ko? Jaká pak návštěva? Já jsem tady víc doma než vy. Co tady chcete? Přišla jsem kvůli Petrovi. To všechno ten správce. To je vám... Kde pak já? Já mám přece Petra ráda. Teď ho tu potřebuju. Já zítra hned chci zajít na zámek a poprosit, aby ho pustili. Ale Petr... Já tam zajdu hned. A je to... Jenom kdybyste byla tak hodná a pohlídala mi tady ty koláče, jo? Aby se nespálili. Vemte si to na sebe, já jsem tady hned. Dejte pryč to závaží! Nemehla! Nechom! Hoj! Můžeme někdo vysvětlit, co to má všechno znamenat? To bych taky rád věděl. Všech jasů. A? Jak to, že neklesá? Jste, Máchalová, ze Lhoty, u čertový skály. To bych byla. No tohle, ukáž. Kde to je? Tady. Yes. Jste Máchalová Dorota. Tak to ne. Já jsem Máchalová, ale Anna. No. Já jsem Petrova babička, ne jeho macecha. Blaník! Kamě! Pojď sem! Zbavuju tě hodnosti vraníka. Zítra si ke mně přijdeš pro vlčí ocas. Mazej! Sundejte ji! Kam čert nemůže, tam nastrčí bábu. Tvoj, ale co s ním? No co? Když jste mě přinesli sem, tak mě snad zase vrátíte zpátky, ne? Tak to teda ne. Ne. Peklo není žádný holubník. Velice správně řečeno, ne. Ano. Podle pekelného řádu platí, co peklo schvátí, to už nenavrátí. Teda, že by zde přítomná Máchalová byla ochotná vraníkův omyl u nás odpracovat. Co mám s vámi dělat? Aspoň, že tu máte teploučko. Tuto truhlu se šperky ukradl své ubohé nevlastní mamince a poté utekl ze mlýna. To není pravda. Jsou to moje věci. Dala mi je maminka, než umřela. Moje pravá maminka. Cože? Jsou to moje šperky? To on mě ukradl? Proč by jinak utíkal z domova? Starala jsem se o něho jako o vlastního. Je to rebel. Při zatýkání. Tři vojáky těžce zranil, dva zhmoždil a jednoho zesměšnil. Nic jsem neukrad. Zeptejte se babičky, komu patří ty šperky. Proč tady vlastně není? Protože si ji odnesl čert. Na vlastní oči jsem to viděla. Sám vidíte jasnosti, jaká je to rodina. Peklo se nikdy nemýlí. To je důkaz. Navrhuji... Zavřít ho na doživotí.
Na doživotí? To jako do konce života? Ano, jeho jasnosti navrhují ho zavřít na doživotí do konce života. Angelino, řekni něco. A ztrátu majetku. Spravedlnost je spravedlnost. Já nevím, co Petr Máchal udělal nebo neudělal, ale nám s Angelínou zachránil život, když zastavil splašené koně. Chtěla jste snad říct, když prchal před spravedlností. Ať Angelína řekne, jak to bylo. No tak Angelíno, mluv, čekáme. Já nevím, papa. Já jsem byla rozrušena. Ale Angelíno! Pane kníže, já osobně žádám. Jeho jasnosti, abys, ať jde na vojnu. Na 10 let. To ne! Zastavte ho! To ne! Já ho skrotím. To je málo, doživotí, doživotí. Tak na 12. Úkol je jasný. Přinést do pekla Dorotu Máchalovou, nebo se nevrácet. Kdo se hlásí dobrovolně? Cože? Ty se ještě opovažuješ po tom všem? Máchalová si tvýho omylu drze používá u soudu. Když já myslel... Ticho! A hlavně nemyslet! Nebo s tebe udělám žížalu. A s tebe taky. Ostatně bys to potřeboval jako sůl. Na myšlení jsme tady my. No ty rozhodně ne, trápale. Že ne? Ne! Já na vašem místě, pane Lucifer. Poslala bych zrovinka toho, co to poplet. Bude se alespoň o to víc snažit. Je to sice Janek, ale... No právě, je to Janek. Ale já jsem se naučil nový kouzlo. Podívejte. Doufám, že si uvědomíš, že brát na sebe cizí podobu může jenom kníže pekel. Správně. Samozřejmě, ale obleky se podle řádu měnit můžou. Vidíte, jak se Janek snaží. A taky už to tam zná. Už se nesplete. Pozor! Na co? Já ti dám na co? Já ti ukážu. Zahuj to poleno. No tak. Tohle, že jsou přišitý knoflíky. Tohle to... Seber je! No! Padlo ti to! Seber to! Co? Stůj! Tak stavět, mladej, stavět! Chápu, jak jsem mohla žít tak dlouho po selsku. Zavřete oči, Dorotko. Uj. Ah!
člověk vypadal jako... Čert! Ano. A bojí se peří. Ne, já nebudu, děkuji. Podívejte se, tomuhle fajnovkovi nechutná naše pivo. Cože? Tak tobě nechutná naše pivo? Dobrý. Dobrý, říká dobrý a přitom se ani nenapil. Ochutnat, to u nás znamená vypít, hochu. Celý? No celý. Pane Ostinský, dejte mu sem ještě jedno. Vsaďte se, že jich dneska naverbujem nejmín 10. O 2 kořalky. Ne, o 3, o 3. Moment, minule to ovšem bylo o 4. Ještě to bylo minule. No, zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Postav to. No. No to. Tak dělej. Pojďte, chlapi. Hospodo, jsem s tím pivem. Hospoda, hospoda, to je pěkný zařízení. Polivka žeje se, hostinské směje se, že mu pivo dobře pěkný. A dej, chlapců. Naše hospoda, hospoda, tak, tady to je mládenci. Podej, Vrko, podej. Nevajte, aby jsme, no. No. Polivka žeje se. Mám to vodu. Dejte to sem. Tak. To opravdu není na té vojně žádná práce. Prosím tě, co bys na té vojně chtěl dělat? Tam jsou samý parády, přehlídky, vycházky a hlavně peníze. Já jdu přát. Ale nějak to uděláme, dej se pleč. To je nápad. Co je tohle? Kdo to sem dal? Kdo to udělal? Kdo to udělal? Co je tohle za hloupý vtipy? V šatech. A v jakých šatech? No! Spalili ho vojáci! I s těma šatama! U všech rohatých! Necháš si spálit ocas a ještě se necháš naverbovat! Ode dneška nejsi čert, ale obyčejný smrtelník. Peklo se ti navždy uzavřelo! Pojď! Jeho nejtemnější temnosti.
Já udělám všecko na světě, abych to napravil. Milost, pekelný kníže, já slibuju, že už nikdy nebudu pít. Co je to tady? Puste mě. Teď já nejsem žádnej voják. Já jsem čert a jdu si pro jednu vdovu. Já ti dám vdovu. Já ti ukážu čerta. Nedám mě! Zbraň! Raz! Dva! Tři! Čtyři! Noze, zbraň! Sláma, seno, sláma, seno, sláma, seno, sláma! Dopředu se dívej! Pohrem, hod! Raz, dva, raz, dva! Zastavit! Stát! Tohle byl pochod! To je pochod! Jméno, hodnost! Čert z hodností vraníka. Vlastně vlka. Cože? Ty si ještě se mně budeš. K zemi! Cik! K zemi! No to... No. Cik! K zemi! Cik! Zemi! Pojď do zahrady. Počkej. Zemi! Styk! Zemi! Styk! Bojí zbraň! Raz! Dva! To je spoura! Odhoď zbraň! Odhoď! Co to je? Máchale! Vrať se do řady! Zpátky do řady! Zpátky do řady! Co jsem říkal? Zpátky do řady! Máchale, vrať se! Máte 20 dní arest a 50 ran holí navíc! Vraťte se! Máchale, vrať se! Viděla jsi? Ten Petr Máchal musí mít ale dobré srdce. Aby si se z toho svého Petra nezjevila. Z mého. Vždyť přece moc dobře víš, že myslí jen na tebe. A ty? No právě. S muskýma se to musí umět. Ty naivko. A 50 ran holí. Celý den člověka žvou, válejí ho v blátě a pak ještě 50 ran holí. A to všecko kvůli ty jedný zatracený ženský. Snad ses nezamiloval. Ještě to tak. Já jsem do pekla hodný jste jednu moc dlouhou vdovu. Nemenovala se náhodou Dorota Máchalová? Jak to víš? No, jestli někdo z těch, co znám, si zaslouží peklo, tak je to moje macicha. Jo, tak ty jsi ten Petr Máchal. Ty budeš asi vážně čert. No to bych prosil. Já už vlastně žádnej nejsem. To bych musel mít zpátky svůj vlčí ocas. Vlčí ocas? Dokud nebudu mít vlčí ocas, tak nemůžu zpátky do pekla. Počkej, jak vlčí ocas? No, bez něj se nemůžu proměňovat. To nerozumím. Nástup na úklid stájí. Podívejte se, jasnosti, jak princezně Angelíně. Ty nové šaty sluší, že? No, sluší. Pokladna je prázdná, na hlavu nám padá strop. My si za vypůjčené peníze pořádáme plesy. Angelino, pukrý. Ano, papa. No to zelenýho. Všechno bude tak, jak jsme se dohodli, jasnosti. Angelino, pukrle. Angelina si vezme toho nejbohatšího ženicha, zaplatíme všechny dluhy a ještě nám něco zbyde. Angelino, líbí se ti některý? Líbí.
nich je nejbohatší? Prý, který z nich je nejbohatší? No, který z nich je nejbohatší? Který z... Já to zjistím. Janku! A mohl by to být ocas mrtvýho vlka? To víš, že jo. Že mi mu bys ho taky těžko řezal. O ničem bych věděl. Ale potřeboval bych se dostat z kasárny. Počkej. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkný zařízení. Polívka hřeje se, hostinskej směje se, že mu pivo dobře pění. Co se děje? Co by se mělo dít? Nic. No nic. Opravdu nic. No opravdu. Kdo je nejbohatší, to už víme. Já jsem to nepátral. Nedovolíte. Podle starodávného rytířského zvyku bude princezna vrhat zlatým jablkem a u koho se zastaví, ten se stane jejím ženichem. Ale to není zlato. Ne, to. Teprve pozlatíme, já to pozlatím. Ale co, když se zakutálí k nějakému chudákovi? Ano, tahle koule je ve skutečnosti železná. Jo. A tenhle kámen způsobí, že se zastaví právě u toho nejbohatšího ženicha. Prosím, zkuste sám. Neodtrhnete víc. Prosím, zkuste. Odtrhnete? Já sám. Co je za kámen? To je kámen z magnetové hory, který k sobě přitahuje všechny železné předměty, prosím. Promiňte, já jsem říkal, všechny železné předměty. Prosím. Bravo. Důstojníče, co pak tady děláš? Dneska vám to moc sluší, princezna. A dokonce galantní. Ale jak to, že jsi mě ještě nepožádal o tanec? Dovolte, princezno, abych svou chybu napravil. Už dávno jsem vám chtěl dávno? Říct... Ale já vás vůbec neznám. Vy jste tu nový, ne? Dobrý večer, Petře. Dobrý večer. Ale to je přece mladý mlynář Machal. Kde jsi ukradl tu uniformu? A
Co si to vůbec dovoluješ? Ale... Stráže! Angelino, počkej, vždyť se nikdo tak stalo. Stráže! Stráže! Chtěl jsem vás jenom vidět. Chytněte ho! Co se couráte? Pospěšte si! Do vězení s ním! Děkuju vám, princezno. Utíkej. Tak vy, princi, chcete získat naši princeznu. Já dám za to všechno. Tak si vstrčte do boty tenhle kámen a je vaše. Podle starodávného zvyku rozhodne o ženichu princezny spravedlivě toto zlaté jablko. Ke komu se zakutálí, ten ji dostane za ženu. Hoďte ho doleva. Tatínkovi a ten vám vyhlásí válku. Gratuluji vám, zvítězil jste. Tatínek vám vyhlásí válku. Odneste ho pryč. Tatínek vám vyhlásí válku. Válku. Au, au, au. Okamžitě mi vyndejte tu věc z boty. Okamžitě vyndejte mi tu věc z boty! Jakou věc? Okamžitě mi vyndejte tu věc! Mě také podvedli, já za nic nemůžu! Sundejte mi tu botu! Vraťte nám peníze, které jste si vypůjčili! Necháme se šidit! Ticho! Vyhlásíme vám válku společně! Jdeme! Sundejte mi tu botu! A tatínek vám vyhlásí válku! Jistě! Co budeme dělat? Ještě, že máme silné vojsko. Zítra máme přehlídku. Co máme? Přehlídku. Máme přehlídku. Přijďte se podívat. Já přijdu. Mužstvo, nástup! Krucnál! Himmel, Herrgott, laut und Donnerwetter, povídám nástup! Poplach! Pardon. Prosím, že...
Narazte. Tomu vy říkáte silná a neohrožená armáda. Víte ho! Přijďte mi koně! A zase obráceně. Co? Obraťte mě. Obraťte koně. Ale ne koně, mě obraťte. Dorotko! Dorotko! Juhu! Petře, pojď! Za nima! Rychle! Musíme je dostat! Jak to? Tohle nikam nevede. Rucinál Himmel, Laudon Donnerwetter! Marschale! Pamatuj si! Tebe čeká Šibenice! Sak na ryby, pytel na raky! Pamatuj si! Tebe čeká Šibenice, hrdost já... Je. Já si zlomil šavly. Chlapče zlatá, ani nevíš, jak jsem ráda, že tě zase vidím. Je to dobrý, klesá!
chyba nám váhu. Pojď sem. No, co uděláme s ním? Hlavně mě tady nějaký den nechte. Na zemi mě chtějí oběsit. Puste mě! Tak to ruce pryč, ty potvoro hloupatá, nechte mě! Pomoc! Pomoc! Nechte mě! Puste mě, ty ruce pryč, nechaj na mě! Pomoc! Nenáděte mě tam! Pomoc! No to je ultimátum! Zase padá omíčka. Buď jim mám do měsíce vrátit všechny peníze, co jsem si od nich vypůjčil, nebo mě vyhlásí válku. Jméno 9 knížectví. Kde mám ty peníze sehnat? A co takhle prodat zámek? Zbláznil jste se? Prodat střechu nad hlavou? Otázka ovšem je, kdo by tu barabiznu koupil, že? Barabiznu? Tenhle zámek postavili moji předkové už ve 12. století. Ferdinand Sličný a Josefa Šílena. Já bych možná od vás ten zámek koupil. Jenom kvůli vám ovšem. Voda vodě ká, hladí oblásky, takové je pohlazení, takové je pohlazení od lásky. Takové je pohlazení, takové je pohlazení. Čert nikdy nespí. Tohle to všechno udělal za pár dní. Nech to, slyšíš? Nech to, hápot sem. Jak si to představuješ, člověče? Tolik práce a tady u nás. Vždyť nám zničíš dobrou pověst. Vybr si 3 přání a koukej ma za zpátky na zem. Jedno přání už máš. Vezme mě zpátky domů. To víš, že vezmu. Ale co dál? Počkej chvíli. Tohle to si přeji. Na co takový dřevní kabát? Je kouzelný. Ten, kdo ho nosí, najde po každé v kapse dukát, když tam sáhne. A co bys si přál ty? Já? Já bych si teď nepřál nic jiného, než dojít na zem pro kaprála. Tak do toho jdu s tebou. Dobrá. Nemám námitek, aby jsi vzala ten kabát. I s babičkou. A pokud jde o Janka, pustím ho s tebou. Ovšem s podmínkou, že mi s kaprálem přinese i správce ze zámku. Dobře. Ale neoběsí mě tam? Nahoře. Když máš na sobě kabát, seš chráněná osoba. Oblékni si ho. Ale nezapomeň. Jakmile ho sundáš, ztrácíš nad ním veškerou moc. Tak můžeme jít? Ukaž se. Jo, můžete. Tak kam
Kam půjdeme dřív? Pro správce nebo pro kaprála? Já nejdřív domů. Zadělat na buchty. Přijďte. A my půjdeme do hospody. Ne, do hospody ne. Tam už mě nedostane ani Lucifer. Když tam začaly všechny ty moje maléry. Tak dobře, já se půjdu obětovat do hospody a ty zatím hlídej venku. Hm? Ty seš hodnej. Jak tě mohli poznat? Mně? Podívej se na sebe. Bramboračka. Prosil bych plný talíř. Ano. Vepřový to se zelím? Ano, prosím. Gulášek. Gulášek, ano. S chlebem? Ano. A tvarohový knedlík? Hm? Ano, ano. Máte čím zaplatit? Služebník, vaše jasnosti račte odpustit, ale na první pohled jsem myslel, že jste... No, že jste... Co? No, čert. Ale kde pak? Ne. Já nejsem čert. No. Já jen tak vypadám. Prosím, račte se posadit, hned to bude. No. Vemte si je. Jsou vaše. Všude rozhazuje dukáty. Dukát? Každému dává tolik dukátů, kolik kdo chce. Ale prosím tě, Angelinko. No, asi je to blázen. No, vidíš. Převleď se za chudáka a běž tam. No, přece si nenecháme ujít takovou příležitost. 82. Děkuji. 83. 83, děkuji. 84. 84, děkuji. Dále. Malý okamžik. Klidně. Si běžte. Víš, kdo to je? To je správce, já vím. Já mu schodím ten klobouk s brkem. A já ho chytnu. Tak, kde pak jsme to přestali? 80. 81. 81. 82. 82. 83. 83. 84. Co si to dovolujete? Pro všechny případy jsem se pojistil, já mám totiž dvě. Vážený a šlechetný, vy mi to nebudete věřit, ale já jsem ten největší chudák v celém knížectví. Všichni mě šidí. Děti, správce, totiž chci říct, já mám jenom dluhy. A co byste chtěl, pane kníže? Jak můžete vědět, že jsem, že nejsem? Nebudeme si hrát na schovávanou, pane kníži. Kolik byste potřeboval?
20 000 dukátů. No jo, já vím, no je to... No dobře, máte je mít, ale milý, pod podmínkou, že mi dáte svoji dceru za manželku. Třicet. Co? Dobře. Je to dost. Já tomu pořád nerozumím. Ale ne, že bych měl strach, ale potřebuji jistou pomoc. Pomoc? Mám takový dojem, že mě chce odnést. Čert. Čert? Čert? Já už něco to vymyslím. To si vás nic nevymýšlejte, já už mám... Ale jo, no... Všechno vymyšlené. Já bych potřeboval jenom jistý svazek klíčů. Klíčů? Klíčů. Vím, kde bude správce i kaprál. Jak to? No, slyšel jsem, jak se domlouvali. Pojď. Jenže mají pořád to brko. To nevadí, běž. Je ten zámek ve dveřích spolehlivý? Jistě. A navíc se dá odemknout jenom zvenčí. Tam jsou stráže. Tady jsme úplně v bezpečí. Pojď sem, ty sirotečku. Půjdeš k bráškům, tak? Tak už jsem tady. No, dobře, že jdete. Kaprále! Rychle. Rychle. Kudy? Kudy? Jo, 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 to je peněz. To je peněz. Jo, já si vemu. Ne? Já se vám něco... Pomoc! Poplach! Poplach! Kde jsou? Vojáci! Pozor! Tamhle jsou! Tam ne, tam ne! Tudy! Kudy? Tudy! Tady tou chodbou na zámek. Já pomůžu, no já vám pomůžu! Kudy? Běž. Pojď, rychle! Ani brko. Klobouky, naše klobouky, na nich máme brka zpátky, truhle! Klobouky. Je, pryč! Rychle.
tudy. Jděte, já sám. Dobře, kdo jste? Co tady děláte? Pojďte! Tady jsme v bezpečí. To bychom měli. Teď můžeme pěkně zmizet. Pro tohle hloupé knížectví nás bylo vždycky škoda. Děkuju, Petře. Musíš si ho vzít, jinak nám nedá peníze. A když se trošičku umije a oblékne. Nebudu se mít. Ani oblékat. Princezna si mě musí vzít takového, jaký jsem. Takovýho ohavu si v životě nevezmu. Angelino, kníže. Ne, vyloučeno. Kníže, je zadluženo. Angelino, neurážej. Přece bych se s takovouhle příšerou nemohla ukázat mezi lidma. Prosím, jak myslíte? S Bohem. Ne. Děti, prosím vás, moje milé děti, vždyť bude válka. Papa, ať si ho vezme ona. No, papa. Já své slovo dodržím. Dostanete mou dceru za ženu. Přinese oběť, velikou oběť, pro knížectví a pro rodinu. Naschledanou. Počkej. Chudinka malá. Však ona si zvykne. Jeden pro nás a jeden pro knížete. Jeden pro nás a jeden pro knížete. Sáhni tam ještě jednou, Petře. Budou se hodit, až budeš spouštět mlýn. Tak, jeden pro nás a jeden taky pro nás. Tady. Ještě každému jeden pro štěstí. Zítra půjdeme na zámek, babičko. Budu se ženit. Proč to děláš, Petře? Děkuju ti, Lucifere. Angelino. No já jsou pravý. Přišel jsem si pro svoji nevěstu. Tak tohle si beru já. Když jsem žádal o vaši dceru, měl jsem na mysli Adélku. Já tuhle. A tu si chci také vzít. Děti, moje milé. A já zůstanu na oce. Ale já snad něco vymyslím, Angelino. Děti, já chci ženicha hned. Moje.
Jak já k tomu přijdu? Ale prosím tě, Angelínko... Promiňte. Smím prosit? Dovolíte? Prosím. Angelínko, prosím tě, tady tanečník tě, že? Zajímavý, vášnivý. To jste udělala dobře, že jste si nevzala toho mlynáře. Co byste tomu říkala, kdybyste si vzala knížete? I kdyby to byl kníže pekel? Klidně. Já totiž na žádné peklo nevěřím. V tom případě, prosím. Petře, hodně štěstí. Janku, Janku. To je... Ono i u nás nebude zlé. Janku! Tak já už musím. Ale... Vymyšleno bylo dobře. Když se kolem sebe rozhlédneme, vidíme, že ještě dneska spoustě lidí peklo chybí. To víte. Nikdy nedělá dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane nepotrestáno.